Krásný den, já vás vítám u nového videa. Dneska máme teda pondělí 15. března a já vás zdravím po takové malilinkaté pauzičce, neúplně plánované, ale prostě zase nebyl čas. A hlavně vás teda zdravím o rok starší než v posledním videu, protože je to tak, dámy a pánové, jsem zase o rok starší. No. Tady se zaplať pánbu teda vyměřuje všem stejně, ale dřív jsem se na ty narozeniny strašně těšila, že budu jako zase o rok starší a taková dospělejší a dostanu hromadu dárku. A teď už si říkám, zase o rok starší. No, co si nastěžuju, vůbec nic. Tady je to fakt spravedlivé pro všechny. A včera to bylo hrozně fajn, ten den. Krom toho teda, že jsem zjistila, že spoustu lidí, o kterých jsem vůbec netušila, má narozeniny ve stejný den. A kromě teda Alberta Einsteina, který je můj takový, nechci říct patron, ale taková, jakože ho tam někde v té hlavě mám, že je to taková jako nějaká zpřízněná moje přízeň, že ten se narodil teda nejen 14. března, ale má dokonce i stejná čísla v roku narození. Takže komu se chce, může si to přepočítat, vypočítat, napočítat. A dopátrat se toho teda, kolik mi je, protože to je velice častá otázka a ne vždycky se mi na ní chce jako odpovídat, no, co vám budu nalhávat. A bude to odpovídání horší a horší každým rokem. No nic, já teda fičím něco dělat. Fičím pracovat a odpoledne nebo na večer je hokej, protože začalo playoff. Takže máme veselo, Luboško odjel už vlastně v sobotu, takže jsem tady do dneška sama samička, ale úplně sama jsem nebyla samozřejmě. Ole, bozatko malé, ty jsi kočička, jak se spoložil. S tebou jsem byla celý den, celý víkend, že? No, sama jsem teda nebyla, to jsem chtěla říct, ale mám samozřejmě rodinu. A dostala jsem krásný dort, tady vám ho dám, ten dort. Úplně boží a hlavně strašně dobrý. Úplně výborný. Že si nějakou? Ty jsi taky koštoval. No a spoustu dárků a krásných věcí. No prostě. Mám se. Mám se jak na zámku tady. Tak jo, já teda padám. Tady to malé upištěné božátko bude po třech dnech samo asi 5 hodin. No tak snad to tady zvládne. Si nějakou zvládneš to tu? Nebude se s náma bavit. Jdu, ať se zase nevykecávám opět a nečekaně a vidíme se brzo. Kuk! Tak už máme odpoledne, máme chvilku po 4:45 a já už tady sleduju hokej, který začal ve 4 hodiny, který jsem nestihla od začátku. No nicméně teď jsme dostali gól jako. Tak jsem jako taková naštvaná, protože jako to ne, to jako nesouhlasím. Já chci, aby dneska vyhráli, aby to bylo 3-1, aby jsme postoupili, takže jo, nic, jdu fandit. I tady s tím bláznem malým, protože ten tady lítá řádí, že si Dňánku? No? Co je? No nic, my jdeme fandit. Pojď ještě, pojď. Jihu! Paráda! Si nějakou dobře to dopadlo. Tak jsme vyhráli. Je to dobrý. Je to dobrý. Duša v péřu, jak se říká. A já jsem se teďka přesunula teda do pracovny a jdu nachystat objednávky a jdu i šít, protože jsem celkem vybraná opět. A přes hokej mi přišlo strašně moc objednávek, tak si to jdu tady spárovat, nachystat a jdu si udělat i zásobu dopředu, ať mám. No a koupila jsem si další stroj, ale dětská, ten stroj, to je prostě klasika. Jdu vám ho ukázat. A já jsem si, dámy a pánové, pořídila tuhle krásnou mandarinku. Je to úplně nádherný, starý, opravdu starý šicí stroj. Značky Lučník, pokud se nemýlím, tak je to polská značka.
Nicméně ty stroje jsou celokovové, prostě bytelné, žádný bakelit, žádný plast. Hlavně je úplně nádherný. Podívejte se, jak je krásně oranžový, netknutý, neťuklý, nezrezlý. Prostě těžký, fakt jako nádherný. Je to teda skřínkový šicí stroj, to znamená, že tady ta část, ten stroj se vloží jakoby pod ten stůl, tady tato půlka se překlopí a dvířka se zavřou. No a když jsme u těch dvířek, tak kdo si tohle pamatuje? Kdo chodil k babičce na prázdniny, tak jednoznačně si tohle musí pamatovat. Starý šlapací šicí stroj, který se takhle rozjel a pak se na něm nechali položené nohy a krásně se to s nima houpalo. Já ho mám teda na elektriku samozřejmě, ale je to prostě tady, nevěděla jsem vůbec, že se to dalo i kombinovat, elektrika tady s tím šlapacím, tady s tou šlapací částí. Nicméně prostě už je to jako zapojené, takže rozpojovat to určitě nebudu, ale je to boží. Je to prostě boží, ten stroj je úplně úžasný. Takže já si s ním jdu aspoň chviličku, jenom chviličku pohrát, protože fakt tady mám strašně moc práce. A hlavně těch stehů, kolik tam je, nejenom klasický rovný steh, ale různé ozdobné, což třeba já úplně tak nevyužiju, protože mám overlock i coverlock. Ale jsou tady pružné rovné stehy, což já vůbec nemám na těch velkých strojích, mám tam jenom tady takové to klikaté a tak dále, ale tady ten tříkroký rovný, to je pecka. Ne všechny stroje to měly, Segra má Veritasku od mamky a ta to bohužel nemá, takže, ale zase má Veritasku, no, to je, no, děcka. Kdo není nadšenec do šití, tak nepochopí, ale věřím, že se tady pár jedinců najde. Ale ten stroj je prostě úplně boží. Fakt nádherný. Mám z něho hroznou radost. Takže si jdu chvilku hrát a pak jdu pracovat. Krásné úterý. Už máme teda úterý podvečer. A já jdu akorát chystat jednohubky, protože jsme se domluvili s Luboškem, že vlastně v neděli jsme neoslavili moje slavné narozeniny. A teď na to vůbec není čas, protože je playoff. A oni hrajou pořád prostě hrajou, teďka je na dva dny doma. A tak jsme si řekli, že si uděláme takovou oslavu ve dvou. A co patří na oslavu jiného než chlebíčky a jednohubky? Takže já jdu aspoň na ty jednohubky. Budu teda dělat naši oblíbenou sírovou, nebo česnekovou sírovou. A na to jsem koupila ještě jako klobásu, no. Byla v akci, smála se tam na mě, no tak. Přece bych ji tam nenechala, že jo. Takže jdu strouhat sejra a česnek a jdu to mazat na rohlík. No, snad něco zbyde do té večeře, protože mám na to chuť, už se na to těším. Mám teda večeři, nebo večeři, to bylo hodně odvážné slovo večeři, jedno hubky nachystané, Lubka si teda objednal burgera a já mám na večeři jedno hubky a jsou teda výborné. I když jsem nepoužila domácí majonézu, kterou teda vždycky jako si hrdě mixuju sama, tak musím říct, že to je dobré i z té kupované majonky, no ale tak, domácí je domácí, co si budem. No a mezi tím mi to tam pípalo, objednávky, takže jsem teda opět v pracovně a jdu šít, protože přiznám se, že jsem podlehla nátlakům maminek a dělám i dětské věci, jako čepice, nákrčníky, čelenky, sukinky dokonce i. A
tak jsem se nějak tomu snažila vyhnout, protože ono, jako víte co, má teď jako dospělou velikost, někdo čas od času napíše, že má prostě menší hlavu, jestli můžu menší ušít, není vůbec žádný problém, ale nachystat si dopředu z těch barev, co já mám, a že jich asi nemám úplně málo, tak nachystat od každé dvě, tři velikosti, no, to by bylo náročné. Takže tady tyhle věci řeším tak, že vždycky až po objednávce udělám vlastně ten produkt na přání té maminky. No a není tomu jinak ani dnes, takže mám tady asi 1, 2, 3, 4, 5 objednávek na děti, takže zbytek mám tady nachystaný, už předšitý. A jdu teda to jenom sešít, samozřejmě každá jiná barva, že jo, abych to neměla úplně zbytečně jednoduché. No a za chvilku nám začíná slunečná, takže já se přestávám vykecávat a jdu šít rychle, honem, honem, ať stihnu slunečnou. Never revealing no secrets, you're keeping these promises strong as a spell. I'll never tell. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before, and I'm missing you so bad. Gone away, a month or more. Every show I go before, I need to hear that voice, 'cause right now it feels like it's been too long. I can never let you go. Go on. Krásný den, dneska už máme teda pátek, já se vám hlásím takhle po pár dnech, ale včera jsem nic nenatáčela, protože včera jsem komplet celý den uklízela. To bylo prostě něco šíleného, já jsem opravdu začala dopoledne a skončila jsem večer a uklidila jsem jedno patro, jo, slovy jedno. No, dneska mě čeká pokračování, takže to bude veselé a večer hokej, tak se těším. A já celkem nestíhám, takže beru kolo brndu a fičím pracovat. Dneska máme, co tam máme? Jo, dneska přebíráme jeden program, na kterém se pracoval. A do toho ještě mám rozhovor, takže se na to musím nachystat. No, je veselo. Takže tak. Já už mám teda první schůzku za sebou a dopadla na výbornou, takže jsem ráda. A v jednu hodinu tady má přijít host, takže já se jdu rychle naučit otázky a mám takové tušení, že už je tady. Ano. Ahoj. Ahoj. Budeš v záběru? Nebudu. Jdem natáčet. Já už jsem teda doma, máme skoro půl paté a celkem nestíhám. Fičela jsem na kolobrndě jako ďas, abych to všechno postíhala. A zmrzla jsem jako, víte co, mám úplně zmrzlý nos, lica a ještě jsem byla se psíkem venku, tak jsem fakt jakože promrzla, tak kdyby mi náhodou nešlo rozumět, tak je to tím mrazem. No, fakt jsem úplně taková zmrzlinka. No, jdu se zahřát uklidem, protože prostě to musím dodělat, celý ten barák, protože to je, no. Řekla jsem si, že to dodělám, tak to dodělám, nebudu to odkládat. Nicméně za hoďku začíná hokej, takže mám na to hodinu, no, takže. Stop s vykecáváním, jdu se převlíct, opatro výš, po cestě vysaju schodiště, ať mám aspoň něco splněno a budu pokračovat teda hojním patrem, no. Tak, a mám hotovo. Ještě teda dodělám jednu horní koupelnu a to je tyk. A teď už se jde teda v klidu dívat na hokej. Tak držme palce. Krásný den, krásné pondělí vám přeju. Já vás zdravím opět po pár dnech. A byl víkend, no. Ten víkend vždycky tak nějak jakože přeběhne, že si ani na tu kameru nevzpomenu, se přiznám. Takže vás zdravím teda až dneska. A já jsem si teda během víkendu objednala nějaké věci a dneska už mi teda dorazil první balíček, tak jsem si řekla, že jsem tady hodně dlouhou dobu neukazovala žádný
unboxing, takže jdeme na to. Já jsem si teda koupila na základě storyček, které jsem viděla u Anduly na Instagramu, hodinky. Já už delší dobu pokukuju po nějakých hodinkách a pořád se mi nelíbily. Já jsem chtěla teda původně hranaté, ale na co jsem se dívala, tak mají strašně širokou tu, ty hodinky jako takové. A hlavně mají, jakoby jsou, že nejsou připlácnuté na to, na tu ruku, ale jsou prostě prohnuté na druhou stranu, takže jsou jako do takového, víte, co myslím. No a odstává mi to od ruky, protože já mám tak strašně malou ručičku, že mě jsou prostě všechny strašně veliké. Tak uvidíme, no, třeba tady tyhle nebudou až tak veliké, ale líbily se mi a měla tam, tuším, 15% slevový kód, tak jsem si řekla, že to zkusím, no. Takže jdu to otevřít. Je to teda tahle značka a vypadají takhle. Jsou zabalené, já vám to teda ukážu úplně takhle, jak to je. Je to v takovém měkučkém obalu. Já vůbec nevím, jak se takový unboxing jako děláš, jo. Jsou teda v pytlíčku. Jsou lehoučké poměrně, nejsou nějak jakože extra těžké. Ale teda ty jsou krásné. Tak teda, ale ty se jako povedly. Šikovná ta Andule. Pěkné věci nabízí. Tak to má vypadat. Jdu je prozkoumat a jdu vám je ukázat trošku zblízka. Takhle vlastně vypadá celé to balení. Jsou tam vevnitř dvě takové krabičky. V jedné byla nabíječka a v jedné je, nebyla, ale je tady ten, to samé vlastně, co je na telefon. A s tím, že ty hodinky vlastně vypadají takto. Jsou opravdu hrozně hezké. Teda musím říct, tady je ten senzor. Tady jsou ty hodinky, jsou úplně jednoduché, hladké. Tak, já už mám hodinky na ruce, nastavila jsem si teda řemínek úplně na maximum. Co nejvíc to utáhnout jde, protože mám fakt jakože pidi ručičku. A takhle vlastně vypadá jeden z těch ciferníků a já vám jdu ukázat, jaké druhy ciferníků tam jsou. Ale myslím si, že teda sedí jakože fakt hezky. Jsem spokojená. Hodinky, pokud si chcete zapnout jinak než pohybem, tak vlastně tady tím čudlíkem. A s tím, že taková ta základní věc je, že si můžete přesunout vlastně ty, nebo vybrat ty jednotlivé ciferníky. Je jich tam 5, mně se nejvíc líbí tenhle. Pohybem nahoru vlastně máte další funkce. Já to asi tady nebudu úplně jakože všechno ukazovat, ale jenom tak v rychlosti chůze, běh, to netuším, co je na páse, kolo, turistika, no, to u mě nehrozí. Tady je tepová frekvence, chůze a tam jsou kilokalorie, počet kilometrů a počet kroků. A aby to všechno fungovalo tak, jak má, tak se to vlastně musí napojit na aplikaci, kterou si stáhnete do telefonu. Takže tak. Za mě dobrý. Já vás teda opět zdravím, už máme skoro 7:45. Zdravíme vás já i moje nové hodinky. Já jsem z nich úplně nadšená. Jsou úplně perfektní, jakože víte, jak to je. Člověk si z internetu něco objedná, čeká, co přijde, neví, jakože tu velikost, i když jako je tam samozřejmě napsaná ta velikost, ale prostě jak to nemá člověk na ruce nebo nemá to v ruce obecně, tak to třeba není úplně podle jeho představ, ale tohle teda musím říct, že mi jako vyšlo. To mi fakt vyšlo, jsem z nich nadšená, mám aplikaci staženou, všechno mám spárované, dokonce mám i první přijatý hovor přes hodinky před chviličkou, takže prostě bomba. Tak to jsem vám chtěla říct a zároveň jsem se tady s váma přišla rozloučit, protože jsem teďka stahovala materiál a je tam minut. Ne hodin, ale minut. Strašně moc zase toho je, takže to jdu zpracovat, ať to vyjde co nejdřív. A zároveň teda jsem vám chtěla říct, že hned zítra začínám s novým vlogem, protože teďka to celkem flákám, tak jsem si řekla, jakože se do toho zase trošku opřu. Tak. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like a odběr. Sledujte mě také na mojem Instagramu, ten bude tady. A na mojich stránkách, ty budou tady. A já se na vás už teď moc těším u dalšího videa. Mějte se krásně a zítra ahoj. Thank you.